Česká republika má bohatou minulost a s tím související velké množství hradů, zámků a zámečků. Jejich původní obyvatelé a vlastníci, občané s erbem, upadli dávno v zapomnění a často v nemilost. Příslušníci aristokratických rodin byli pronásledováni, mnoho z nich nacházelo východisko v emigraci. Jelikož mě zajímaly osudy místních šlechtických usedlostí a zámků, rozmístěných v prostějovském regionu, navštívil jsem je s kamerou. Statek Výšovice se zámkem patřil baronu Kloubusovi. Rod pochází z Polska. Kloubusové měli v erbu zelenostříbrný polcený štít s dvěma sníženými krokvemi a dvěma liliemi. Poslední majitel byl baronův syn Robert, který dal v roce 1928 zámek opravit. Baron Robert se na zámku zdržoval hlavně v letní době a v zimě pobýval ve Vídni. Po vyvlastnění bydlel v podnájmu v Prostějově. V 50. letech se vystěhoval do Rakouska, kde také zemřel. Současný stav zámku je katastrofální. Chybí peníze a také koncepce na jeho využití. V žalostném stavu je i velká zahrada. Kostel s chrámovou věží v obci Dobromilice, rodinná hrobka a zámek, to vše patřilo starobylému šlechtickému rodu Hrabat Bukovků z Bukovky. Tento obraz je namalován prostějovským malířem Sebastinem. Svým zasvěceným komentářem nás bude nadále doprovázet pan Rudik. Je velkým znalcem historie tohoto rodu. Barevný znak Žalkovský renesanční, znázorňuje se tam hrdlička, dubové ratolesti, přilbice, přívěsek, který mělo jenom 30 českých šlechticů. Manželka Jana Žalkovského, který je synem Matyášovým, manželka se jmenuje Aneška Bytovská ze Slavníkovic. Jan Žalkovský byl na Blansku. Aneška Bytovská má ve znaku trojzub. Ukazatelná kamena pochází z konce 16. století. A je zajímavá tím, že je na ní použito citátu z Bible Kralické ve staročeském jazyce. Například: a oznám lidu mému nepravosti jejich a thank you.
každoročně na památku zemřelých je sloužena mše svatá za účastí pana barona Jaromíra Hrubého z Prahy. A slouží tady pan děkan, kde jsou pohřbení předkové pana barona. Tady Natálie, Angelika, komitesa Bokůvka, zemřela v 29 letech, odpočívají v pokoji. Kvůli ní byla postavena tato hrobka. Dál je tady ve hrobní kapli pohřben ještě Jaromír Zigmund Gomez. V Brně 1845 zemřel v Kroměříži v 630. roku. To je Pia Maria Komitesa Bokůvky. Zemřela v Praze 1999. Znak rodu Bokůvků. V červeném štítě dvakrát překřížené a do smyčky stočené stříbrné beraní rohy. Tento znak samozřejmě zdobí i vchod do zámku. Obec bohužel není finančně schopna se postarat o renovaci. Proto v současné době probíhají restituční práva s arcibiskupstvím v Olomouci.